Chebské házenkářky hostily v sobotu v klíčovém interligovém duelu souseda z tabulky 10. železárny Veselí. Pouze v případě vítězství mohli pomýšlet na postup do play-off, kam se probojují nejlepší 4 české týmy. Úvod zápasu domácím vyšel a brzy měli dvoubrankové vedení. Moravanky pak ale hru vyrovnaly a v 10. minutě už bylo srovnané i skóre. Pro další vývoj utkání byla důležitá závěrečná 5minutovka první půle. Lokomotiva v ní nedala gól, zatímco hostující hráčky skórovali 3x a určili tak poločasový stav 9-12. V úvodu druhé půle světla domácím naděje na vítězství. Ve 12. minutě se jim dokonce podařilo strhnout vedení na svoji stranu, ale pak se opět začaly prosazovat Moravanky. Ty si postupně vytvořili několika brankový náskok, který nakonec udrželi až do závěrečného klaksonu. Zápas tak skončil prohrou domácích v poměru 18-22. Lokomotiva tím přišla o naději na postup do play-off a čeká jí pouze souboj o udržení s Kunovicemi, které mají na svém kontě o bod méně. Další domácí zápas se hrají chebské házenkářky už v sobotu 28. února, kdy od 17 hodin hostí slovenské Bánovce. O týden později je pak čeká zřejmě rozhodující duel v Kunovicích.